Tak dobré ráno, bratři a sestry, přátelé, vážení hosté. Poprosím vás, abyste si prosím otevřeli svoji kopii Božího slova do Galackým 5. Jak možná už víte, minulou neděli jsme rozebírali Římanům 8 dále a slyšeli jsme o tom obrovském rozdílu mezi křesťanem a nekřesťanem. Dále pán příští týden budeme pokračovat v té úžasné kapitoli Římanům 8. Ale dnes odbočíme do Pavlova dopisu věřícím v Galácii. Už se to souvisí s tím, co jsme slyšeli minulou neděli, ale chtěl bych se vás zeptat důležitou otázkou na začátek. Proč potřebujeme dobře rozumět tomu, co pán pro nás má v Galackým 5? Řeknu vám to takhle. Bylo mu asi 7 nebo 8 let a můj bratranec letěl poprvé na letadle. Byl se svojí rodinou. A když to letadlo začínalo vzlétat, nevím, jestli jste to prožili, jak se to zvedá, jako zatlačí vás to trochu dozadu do sračky, z velkého strachu vykřikl: všichni zemřeme! A jak asi tušíte, nestalo se, on žije, má manželku, mají děti. Ale, přestože se nestalo tak, jak se bál, doopravdy měl pravdu. Skutečně měl. Všichni v tom letadle, mimo to letadlo, každý jeden z nás někdy přijde ke konci. Smrt přichází, jestli se nám to líbí nebo ne, na tom nezáleží, prostě tak to je. Je to nevyhnutelné. A neuškodí nám to si to připomenout. A opakem té smrti je život. A život je dobrým a krátkým darem. A je to jen otázka času, než 100% každý jedinec opustí tento život a ocitne se před Bohem. To je jasná, jistá, nezměnitelná skutečnost. Proto potřebujeme dobře rozumět a slyšet to, co pro nás má Bůh v Galackým 5. Protože dokud stále ještě žijeme, potřebujeme vědět, že Bůh jasně vyžaduje, aby jeho děti žili jeho způsobem. Tak Bůh, je to Bůh, který určuje smysl našich životů a nežít podle Boha je špatné, marné, pošetilé a taky nežít podle Boha je často věčně tragické. A protože stále ještě máme život tady, potřebujeme dobře rozumět tomu, co Bůh chce a jak Bůh chce, abychom my prožívali naše zbývající dny. Předtím, než opustíme naše manželky, děti, psy, domy, auta a všechno, co tak dobře známe. Protože taková je skutečnost. A ještě máme nějaký čas, dále pán. Proto potřebujeme Galackým 5. Tak se zaměřme na verše 16 až 26 a nejkonkrétněji se zaměříme na ta Boží slova ve verši 16. Duchem choďte. Uvidíme, že Bůh dal svého ducha každému svému dítěti, aby podle něho žil. Jinými slovy, Bůh, ještě jednou, Bůh dal svého svatého ducha každému svému dítěti, abychom podle něho trávili veškerý náš čas. Pokud nejednáme, jak Bůh od nás chce, tak hřešíme a zarmucujeme Ducha Svatého, který nám dal. Ale pokud žijeme podle něho, naplňujeme jeho dokonalý záměry pro naše krátké životy. Tak si rozdělíme náš čas do třech jednoduchých otázek. Za prvé, co to znamená chodit duchem? Za druhé, jak to vypadá? A za třetí, jak to můžeme vy a já dělat? Víte, je to tak, že závěry našich pozemských životů přichází dříve, než si uvědomujeme. Tak se soustřeďme, abychom rozuměli tomu, co náš dobrý Bůh chce pro nás, jak chce, abychom prožili naše prchavé dny. Minulý týden je pryč. Minulá neděle je pryč. Konference včera je pryč. Minulý rok, čas v minulosti je pryč. A nevíme, kolik času máme. Ale
víme, jak, uvidíme, jak Bůh chce, abychom trávili naše dny. Tak se prosím se mnou pomodlete, pomodlím se za náš čas a pak se ponoříme do textu v Galackým 5. Nebeský Otče, potřebujeme tvoji pomoc. Dej nám porozumět tvému dokonalému slovu. Dej nám vidět jasně, jak chceš ty, abychom prožili náš zbývající čas. Pomoz nám, Pane, tě vyvyšovat a radovat se z tebe a žít způsobem, jak se tobě líbí. Dej mi milost a sílu, Pane, věrně vysvětlovat tvoje slovo a dej nám milost vzít si tyto věci k srdci a žít podle něj s věčností a s radostí. Děkuji ti za tvého syna, našeho zachránce a modlíme se v jeho jménu pro tvoji slávu. Amen. Tak Galackým 5, verše 16 až 26. Čteme. Říkám však, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Tělo žádá proti duchu a duch proti tělu. Neboť stojí navzájem proti sobě, abyste nečinili to, co byste chtěli. Jste-li vedeni duchem, nejste pod zákonem. Skutky těla jsou zřejmé. Jsou to cizoložstvo, smilstvo, nečistota, bezuzdnost, modloslužba, čarování, nepřátelství, svár, žárlivost, hněvy, soupeření, rozdělení, sekty, závisti, vraždy, opilství, hýření a podobné věci. To vám předpovídám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, neobdrží dědičně Boží království. Ovocem ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým není žádný zákon. Ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukřižovali tělo s jeho vášněmi a žádostmi. Jsme-li duchem živi, ducha také následujme. Nehledejme marnou slávu, navzájem se neprovokujme a jedni druhým nezáviďme. V tomto dopise Galackým Pavel několikrát zdůrazňuje, že spasení je jedině z víry v Krista Ježíši. A že také i my nesmíme dopustit, aby skutky byly nějakým způsobem přičteny k základu spasení. V Galackým 3.11 vysvětluje Pavel, že čteme, je jasné, že zákonem není nikdo před Bohem ospravedlňován. Neboť spravedlivý bude žít z víry. Od začátku toho dopisu nám ukazuje Pavel, že někteří se snažili překrucovat evangelium. Tvrdili, že člověk musí být obřezaný nebo nějaké ustanovení zákona dodržovat, aby byl zachráněn. A Pavel jasně oznamuje, že to je vážná lež. A říká ve 3.24 v Galackým, že zákon se stal naším vychovatelem ke Kristu, abychom byli ospravedlněni z víry v něj. A blíže hned před dnešním textem píše dál o tom, jak si měli dávat pozor na to, aby nezneužívali svoji svobodu v Kristu. Aby uspokojili hříšné touhy, jako například mluvení o druhých ve zlém. A dále říká jasně před námi v textu ve verši 16. Říkám však, všimněte si prosím toho v textu, duchem choďte. Tak, co to znamená? No slovo choďte označuje způsob prožívání celého života. Chození byla jedna z nejběžnějších aktivit každého dne. Popisuje nejen, jak se člověk dostane z jednoho místa na druhé, ale obrazně a jistě, že odkazuje na způsob pokračování životem. Zahrnuje to každý aspekt života člověka. Jakkoliv i malý, drobný, nebo jak je běžně považováno za bezvýznamný. Choďte označuje, jak člověk dělá vše. Jak jí, sedí, pije, relaxuje, pracuje, učí se, baví se. Popisuje to celý způsob života. Žádná část
není výjimka. Jasně stojí v textu verši 16, že věřící mají tedy v každém ohledu chodit duchem. Jinými slovy, dal by si dobře říct, že chodit duchem znamená, že vše, co děláme, je podle vůle či přání Boha, Ducha Božího. To znamená, že neděláme věci jen po svým, jakkoliv jen my sami chceme. Znamená to, že nejednáme podle moudrosti světa, ale že ve všem se chováme podle způsobu Ducha Svatého. Neříká tedy jen něco jako buďte duchovní obecně. Neříká choďte v duchu, jako v nějaké neosobní, neurčité síle. Pavel mluví o konkrétní osobě. Je to Duch Svatý. Není to jedna z mnoha dalších jiných podobných duchů. Má na mysli Ducha Svatého Božího. Třetí nadpřirozenou a jedinečnou osobu Svaté Trojice jediného pravého božství. Chodit duchem znamená žít tedy svatě. Způsobem, který podle svatého Boha je přijatelný, milý a čistý. Aby nedošlo k nedorozumění, Pavel dále i přímo popisuje v textu, co to znamená chodit tedy duchem. Znamená to, podívejte se na verš 16, nenaplňovat touhy těla. Verš 16, duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Tak to slovo tělo neodkazuje jen na tohle, co každý z nás má, ale popisuje to pozůstalé hříšné tělesné sklony ze starého dřívějšího života před znovuzrozením. Tak žít podle Ducha Svatého tedy i přesněji znamená, že se nenecháváme vést hříšnými přáními. Pokud chodíme duchem, nebudeme uspokojovat hříšné choutky. Pavel popisuje, že je to boj, je tam napětí, který každý křesťan zná. Verš 17, tělo, podívejte se prosím se mnou, verš 17, tělo žádá proti duchu a duch proti tělu, neboť stojí navzájem proti sobě. Abyste nečinili to, co byste chtěli, píše. Je tedy jasné, že žádosti těla jsou v rozporu s žádostmi Ducha Svatého. Chodit duchem tedy znamená dále, že se křesťan podává Svatému Duchu Božímu, nikoli klamným žádostem hříšného těla. Jak víme, skutečný křesťan chce sloužit Bohu a chce se líbit se Bohu, ale stává se, že člověk čelí pokušení přemýšlet, jednat, mluvit způsobem, který je hříšný. Protože se vyskytl nějaký podnět, řekněme. A člověk může být často nakloněn k tomu, aby se poddal žádosti hříšného těla. Křesťan někdy tedy chce a zároveň nechce se Bohu líbit v tom okamžiku. Pavel do takových okamžiků právě mluví, když říká, že to, co chce duch, je proti tomu, co chce hříšné tělo. A potřebujeme tedy podle toho ve světě toho vědět, že někdy je potřeba dělat to, co nechceme v určitém okamžiku, abychom nehřešili a chodili duchem. Dál Pavel ve verši 18 nám vysvětluje, jste-li vedeni duchem, nejste pod zákonem. Chodit duchem, který taky zahrnuje to, že nás jeho Duch Svatý vede. To je úžasná skutečnost. Pavel tedy naráží na to, co psal věřícím v Římě, co jsme studovali nedlouho zpátky. Římanům 8.2. Vždyť zákon ducha života v Kristu Ježíši mě osvobodil od zákona hříchu a smrti. A několik dál v Galackém 5. Ve verši 24, tady v té kapitoli, Pavel nám ukazuje, že chozením duchem je a musí být součástí znovu zrozeného člověka, skutečného křesťana. Jasně prohlašuje ve verši 24. Ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukřižovali tělo s jeho vášněmi a žádostmi. Ti z nás, kteří znají Boha jako svého Otce skrze Krista a který mu patří mu, tak skoncovali jsme jeho milostí s dřívějším způsobem života. S dřívějším stylem života, to je něco za námi. Máme úplně nový směr, úplně novou orientaci díky jeho milosti.
A ty běžné hříšné vášně a žádosti těla teď zcela neurčují způsob života. Skutečný křesťan miluje to, co Bůh miluje. I když dříve nenáviděl to, co Bůh miluje. A skutečný křesťan nenávidí to, co Bůh nenávidí, i když dříve miloval ty věci, co Bůh nenávidí. Tak Pavel nám popisuje a ukazuje, co to znamená chodit duchem. Ale podíváme, potřebujeme vědět, ale jak to vypadá v každodenním životě. Jak to vypadá v reálu, v reálném světě. Ta boží slova nejsou, díky pánu, abstraktní. Nesmíme proto mluvit mlhavě nebo nekonkrétně o zbožném životě. Potřebujeme si to zrealizovat a vidět to. Jak to vypadá v každodenním životě? Jak můžete vy a já vědět s jistotou, že chodíme Duchem Svatým nebo ne? Není to tím, že prožíváme mystické zážitky. Není to tím, že se nám úžasně daří v oblasti financí. A není to tím, že se necháváme řídit nějakými mlhavými pocity nebo sny nebo nějakými dojmy nebo něco tomu podobné. Pavel nám jasně opovídá na to, jak vypadá život podle Ducha Svatého a jak to nevypadá taky. Začíná popisem toho, jak to nevypadá, tím, co nazývá skutky těla. Říká, píše, že jsou zřejmé, čili jsou viditelné, jasné projevy hříšnosti. A je velmi skutečně nutné vědět podle Božího slova, co je před Bohem správně a dobré a co je před Bohem špatně a zlé. Abychom mohli žít životy, které se Bohu líbí, musíme vidět hřích jako hřích. Nutně potřebujeme hřích nazývat hříchem a rozpoznávat, co je skutečně dobře podle Ducha Svatého a taky, co není. A Pavel uvádí před našimi oči více než 16 náznaků, 16 projevů vlastností tělesnosti. Způsobu života, který není řízen Duchem Svatým ve verších 19 až 21. Je důležitý mít na paměti, že jak pravděpodobně dobře víte, tak dnešní svět nás chce oklamat. Svět by nás rád přemluvil jinými definicemi toho, co je dobré a špatné v těchto věcích. Svět nám chce určit, co je přijatelné a co ne, a co můžeme tolerovat a co ne. A proto je nutné vědět, jak věci definuje Bůh. Protože Bohem daný významy jsou rozhodující. Jen boží definice správně popisují skutečnost. A nejen to, nejenže jeho definice správně dokonale popisují skutečnost, ale i taky boží slova určují skutečnost. Nesmíme mluvit proto nejasně o věcech, o kterých boží slovo mluví jednoznačně, naprosto jasně, přímočaře. Nezáleží na tom, že dnes, v dnešním světě nevěra v manželství je obecně považována za běžné a přijatelné. Je to skutek těla Bohu zcela nepřijatelný. První slovo na seznamu je cizoložstvo. Řecký termín porneia, od kterého máme to slovo pornografie. Dále vidíme slovo smilstvo. Veškeré sexuální chování mimo manželství je tím slovem označeno jednoznačně odsouzeno jako další skutek těla. A nejen to, ale nečistota. Vidíte to v textu? To je další hříšný skutek těla. Nemravnost, jakékoliv perverze a všechny zvrácenosti jsou v božích očích jednoznačně jasně odporné, nepřijatelné. Dále bezuznost, další skutek těla. Tělesnost, jinými slovy smyslnost, neslušnost, prostopášnost, chování bez zábran jsou další skutky těla. Modloslužba také, či modlářství jsou další skutky hříšného těla. Ta slova modloslužba a modlářství popisují to, že člověk se věnuje něčemu, jako kdyby to bylo vším. Jako kdyby to nějaká posedlost si zaslouží veškeré zaměření života. Čarování, kouzla a čáry taky jasně jsou skutky těla, nikoli ze Svatého Ducha.
Navíc taky k tomu vidíme celou řadu společenských hříchů. Hříšné skutky těla spáchané proti někomu. Nepřátelství. Sváry. Konflikty, spory, hádky. Antagonistické jednání. Žárlivost, výbuchy vzteku a hněvu, soupeření, rozdělení mezi lidmi, strany a skupiny postavení proti sobě a sekty, závisti, závidění se, všechny tyto věci jsou tělesné, pozemské, hříšné skutky těla. Takhle nevypadá život podle Ducha Svatého. Bohužel to není vše. Pavel dál zmiňuje verši 20. 21. Vraždy, opilství, hýření a ve verši 21. A podobné věci. Cokoliv je podobné těmito věcmi, které Pavel zmiňuje na tento seznam skutků těla, taky není součástí života, který chodí duchem. Nedovolme si v tom mít nějaký zmatek. Všechny tyto věci a věci tomu podobné jsou jasně skutky těla, hříšné a nepřijatelné v očích všesvatého Boha. A pokud něco z těchto věcí nebo něco tomu podobné je přítomné v životě křesťana, tak je jasné, že v daném čase nechodí tento člověk podle ducha. V těchto verších vidíme, že takhle život duchem nevypadá. Ale Pavel tím nekončí popis života podle ducha. Říká nám pozitivně na druhou stranu, jak to skutečně vypadá. Ale trochu přebíháme, protože předtím, než nám uvádí seznam ovocí Ducha Svatého, tak nás vážně varuje. Možná někteří namítnou, hele jo, jako tyhle věci jsou hříšné, ale my jsme spasení milostí skrze víru. Tak jestli chodíme dále hříšným způsobem nebo ne, na tom příliš moc nezáleží. Protože jsem spasený skrze víru v Kristově jde. Všimněte si proto pečlivě verš 21. Všimněte si druhé věty ve verši 21. Pavel píše dál, hned potom, co nám ukázal seznam skutku těla. Čteme, to vám předpovídám. Jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají skutky těla, neobdrží dědičně Boží království. Jinými slovy, jako Boží lid potřebujeme brát naše zodpovědnosti vážně. Protože ti, kdo takové hříšné věci dělají jako normální běžný způsob života, nemají věčný život. Pokud nebereme Boží slovo velmi vážně ohledně toho, jak my žijeme, máme důvod se obávat, že na konci života se neprobudíme v nebi s Bohem. Je to pravda, že jak řekl Pavel v tomto listu Galackým 2.16, člověk není ospravedlňován ze skutků zákona, nýbrž skrze víru v Krista. Ano, rozhodně, je to tak. A zároveň k tomu stejná víra, která je darem Boží milosti, uschopňuje křesťana, aby chodil duchem. A duchem umrtvoval činy těla. Pavel to řekl přímočaře v Římanům 8, 13 a 14. Jestliže žijete podle těla, je vám souzeno zemřít. Jestliže však duchem, pokračuje, jestliže však duchem usmrcujete činy těla, budete žít. Neboť všichni, kdo jsou vedení duchem Božím, jsou Boží synové. A Bůh vede jeho děti ke svatosti, jako je on sám svatý. Stejně jak je Bůh syn a duch svatý taky, jak jsou všechny tři osoby božství naprosto všesvatý. Znovu ohledně těch skutků těla, Pavel nám říká v Galackým 5.21, to vám předpovídám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, nezdědí, neobdrží dědičně Boží království. A je to pravda, že to, co řekl Pavel Efeským, neboť se zachránění milostí skrze víru. Je to tak, ta záchrana není z vás, říká Pavel Efeským 2.8. Je to Boží dar, není na základě skutku, aby se nikdo nechlubil. Je to úžasné, taková je skutečnost.
Díky Bohu, je to úžasné. Ale k tomu současně říká Pavel, že je to boj a že ti, kteří jsou zachráněni, nepokračují ve skutcích těla jako nevěřící kolem nás. A abychom v tom rozdílu, jak vypadá život podle ducha a život, který není podle ducha, jasno, tak Pavel nám dál popisuje jeho takzvané ovoce Ducha Svatého. Tyto věci dále jsou v Galatským 5 plody či následky života, který žije podle Ducha Svatého. Jsou to projevy toho, že člověk byl znovu zrozený a chodí Duchem Svatým. A nenechává se řídit hříšnými tužby padlého člověka, Boží milosti. Život podle ducha plodí 9 nádherných vlastností, které odrážejí svatého Boha. I když to není zdaleka dokonalý seskupení, tak mohli bychom těchto 9 vlastností shrnout do 3 částí. Do 3 souhrny. První souhrn života křesťana, který chodí duchem, je, že se zajímá o druhé. Záleží mu na ostatních. Právě tak se projevuje láska. Mírnost, dobrota a taky laskavost. Člověk bude laskavě mluvit s dalšími, bude milovat skutky, nejen slovy, a bude to z čistě dobrého vůle. Je to bohostřednost, která se projevuje zájmem o dobro druhých. Takový člověk mluví mírně a upřímně, ne apaticky nebo hrubě. V manželství to například vypadá tak, že i v nejmenších věcí mají manželé vzájemně na mysli dobro druhého. To je láska. Například manžel, který chodí duchem, nebude mluvit drsně, tvrdě nebo netrpělivě se svojí manželkou. Druhý souhrn člověka, který chodí Duchem Svatým, je, že bude mít prohlubující se jistotu a spokojenost v Bohu samotném. To se projevuje trpělivostí. Je to tak, protože jestli člověk skutečně důvěřuje tomu a je přesvědčen, že Bůh je opravdu naprosto ve všem dobrý a skutečně svrchovaný a tento člověk je zároveň osobně 100% spokojený v Bohu samotném, tak bude moct počkat, bude moct čekat díl, než by chtěl. Z toho důvodu je trpělivost taky ovocem Ducha Svatého. Je to součástí života člověka, který chodí Duchem Svatým. A taková rostoucí jistota a spokojenost v Bohu samotném se taky projeví pokojem. Další projev toho, že člověk chodí Duchem Svatým. Takový člověk může mít klid. Protože na nejhlubší úrovni je zcela bezpečně spokojený v samotném Bohu. Protože všelijaké problémy, bolesti, tísně, trápení, komplikace, těžkosti, krize, neštěstí, obavy, strasti, stresy, náhody, nehody neovlivňují podstatu samotného Boha. Protože Bůh sám se nemění. Kromě toho dále taky další vlastnost, která vychází ze chozením podle Ducha Svatého, je radost. Nemusí to znamenat nutně, že se usmíváme vždycky. Ale je to ovoce Ducha Svatého. Je to další znak člověka, který chodí Duchem Svatým. Pavel psal věřícím ve Filipech, radujte se v Pánu vždycky. Znovu řeknu, radujte se. Filipským 4:4. Radovat se je zodpovědností a taky součástí života poslušného křesťana. Neuvěřitelně úžasné je, skutečně je to neuvěřitelně úžasné, že, bratři a sestry, můžeme se vždy radovat díky tomu, co Bůh pro nás udělal v Ježíši Kristu. Protože nic, co v tomto světě prožijeme, to nemůže změnit. A těším se, až se dostaneme ke konci Římanům 8, kde Pavel popisuje obrovitost Boží lásky pro jeho děti. A proto taky život Božího dítěte, který chodí Duchem Svatým, je radostný. A dále v Galatským 5, ten třetí souhrn těchto ovocí Ducha Svatého v Galatským 5, 22, 23 je osobní charakter, bychom mohli říct.
To je tak, protože život, který řídí Duch Svatý, bude mít charakteristiky věrnosti a sebeovládání. Takový člověk bude důvěryhodný a spolehlivý, protože když něco řekne, tak se můžete na to spolehnout, že to udělá. Poctivě plní své zodpovědnosti a povinnosti. Bude ukázněný moc se ovládat. Jinými slovy, takový člověk má sebekontrolu, i když se dějí jakékoliv pláznivé, nečekané, nechtěné věci kolem. Ve verši 23 Pavel dodává, že takové vlastnosti nezakazuje žádný zákon. Žádná instituce nebo vláda v takových věcech nebrání. Tak když si je všechny vyjmenujeme, ty úžasné výsledky života křesťana, který chodí a je veden Duchem Svatým, tak vidíme láska, je tam láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a sebeovládání. Boží milostí je nám to umožněno. Ale teď stojíme, dal by se říct, před rozcestím. Na jedné straně bychom mohli souhlasit a jít dál. Dáme si něco k obědu. Odpočineme si dneska snad. A zítra je práce, další týden. A ty věci můžou možná automaticky nějak vyblednout naší mysli. Ale na druhé straně bychom mohli skutečně udělat jeho milostí, jeho mocí potřebné změny. Změny v mysli a změny v aktuálním životě. Protože Boží slovo nelze brát na lehkou váhu. Jakub 1.22 nás vyzývá bez porušení kontextu. Buďte však těmi, kdo slovo činí. Nebuďte pouze posluchači, kteří klamou sami sebe. Proto si musíme klást tu třetí potřebnou otázku našeho času. Jak to máme dělat? Mluvili jsme o tom, co to znamená, jak to vypadá, ale jak to máme dělat? Pavel neříká v textu, že chodit duchem je dobré. Neříká jen, takhle to vypadá, ale říká verš 16, stojí to černo na bílém. Choďte duchem. Je to jasná instrukce. Máme to dělat. Máme podle toho žít. Ukazuje nám to naší Bohem danou jasnou zodpovědnost. A nesmíme k tomu být lhostejní. Tato dobrá zodpovědnost musí proniknout nejen do našich uší, ale dále, hluboko do našich srdcí a do hlubin našich duší. Tak jak máme chodit Duchem Svatým? V neděli, v pondělí, ve středu, ve čtvrtek, v úterý, v sobotu, normální dny. Dalo by se o tom říct mnoho věcí. Ale první důležitá věc, která vyvstává z verše 24, je, že člověk musí být křesťanem. Člověk musí patřit Kristu, aby dostal Ducha Svatého. Člověk musí patřit Kristu, aby měl tu možnost, tedy podle Ducha Svatého žít. Jak je vidět z verše 24, v Galackým 5, člověk, který je skutečným křesťanem, se odvrátil od starého způsobu života. Pokud někdo, možná někdo z nás, ještě nepoznal, že Bůh je svatý a my nejsme, proto jediná možnost, jak uniknout Božímu svatému trestu za hřích je spolehnutím jedině výhradně na život a smrt Ježíše Krista. A pokud ještě člověk osobně a plně nedůvěřuje Ježíši Kristu, tak nemůže chodit duchem, protože ještě nepatří Kristu a ještě nedostal dar Ducha Svatého. Ale ohledně těch naopak, kteří Kristu už patří, kteří uslyšeli a uvěřili úžasnému evangeliu Ježíši Kristu. Pavel mluví dále ve verši 25. Podívejte se prosím vás na ten text, verš 25, Galackým 5. Jsme-li duchem živi, ducha také následujme. Čili máme-li Ducha Svatého a žijeme-li díky němu, měli bychom ho následovat. Máme-li Ducha Svatého a pokud žijeme-li skutečně díky němu, následujme tedy ho. Pokud on nám dal náš duchovní život, měli bychom se nechat stejným Duchem Svatým vést. V další větě taky čteme nápomocné instrukce, aby k tomu porozuměli lépe. Verš 24 Pavel píše, nehledejme marnou slávu, navzájem se neprovokujme a jedni druhým nezáviďme. Pýcha
není součástí života, který chodí Duchem Svatým. Naopak všichni z nás potřebujeme růst v pokoře Boží milosti před Bohem a v našich mezilidských vztazích. Můžeme tedy chodit Duchem tím, že se vnímáme sebe a další v pokoře, nevyvyšujeme se, neprovokujeme se, nezávidíme si. Naopak chodíme Duchem tím, že jsme rádi, když vidíme dobro druhého. Protože to je projev lásky, ovoce Ducha Svatého. Můžeme tedy chodit Duchem tím, že laskavě jako jeho lid spolupracujeme. A teď se podívejte, prosím vás, na verš 13, před naším úsekem, Galackým 5. Všimněte si toho dřívejšího kontextu. Navazuje to přímo na toto téma. Poslechněte si pozorně tyhle věty, abyste věděli lépe, jak můžeme chodit Duchem Svatým. Hned předtím, než je vyzýval, aby chodil Duchem, píše ve verši 13 Pavel, vy však skrze lásku služte jedni druhým, neboť celý zákon je naplněn v jednom slovu, budeš milovat svého bližního jako sebe samého. Jestliže se však navzájem koušete a požíráte, dávejte si pozor, abyste nebyli jeden druhým pohlceni. Říkám však, Duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Hříšná a zraňující slova jsou opakem života podle Ducha. Skrze lásku tedy my máme jedni druhým si sloužit. Včetně toho, jak mluvíme, i když další člověk není přítomen. Protože to je chození podle Ducha. Ale to není všechno. Pavel těmi slovy choďte Duchem nesnaží se skrýt jeho význam. Jeho účel není zahalit to, co má na mysli. Když se podívíme na širší kontext písma, víme, že Bůh dal jeho slovo Duchem Svatým, abychom rozuměli tomu, co nám Bůh říká. Můžeme tedy chodit Duchem tím, že žijeme v souladu s Boží vůlí. A Boží vůle je zjevená, odhalená v Božím slově. Není to tajemství. Není to tajná věc někde ukrytá pro nějaké extra super zbožné unikátní lidi. Abychom chodili Duchem, který potřebujeme znát Božím Duchem vdechnuté slovo. Správně mu rozumět a podřizovat se jemu. Chodit Duchem, jak jsem řekl, není tajemstvím. Nesnaží se skrýt, co chce komunikovat. Bůh jasně a srozumitelně vyzývá věřící v prvním století a v každém století, aby chodili Duchem Svatým. A taky úzce s tím souvisí potřeba víry. Tohle je nenahraditelná součást. Nejenže v Židům 11.6 čteme, že bez víry není možné zalíbit se Bohu, ale i tady hned v tom dopisu vidíme, že Pavel nám ukazuje, Galackým 5.6, neboť v Kristu Ježíši nic neznamená obřízka ani neobřízka, ale víra působící skrze lásku. Podobně Galackým 3, 2 a 3. Všimněte si nutnost víry. Přijeli jste Ducha? Pavel se je ptá. Galackým 3, verše 2 a 3. Přijeli jste Ducha? Mluví o Duchu Svatém. Přijeli jste Ducha na základě skutku zákona nebo na základě slyšení víry? To jste tak nerozumní? Začali jste Duchem a nyní dokončujete tělem? Tak křesťanský život začíná a pokračuje jeho milostí vírou. Pokračujeme se naučit, že součástí pokroku ve svatosti a nezbytnou ingrediencí toho, jak můžeme chodit dál a dál Duchem Svatým, je aktivní závislost. Jinými slovy, důvěřujeme a díky tomu jednáme podle směrnic Boží zjevené mysli, což je Písmo svaté. Přijali jsme Ducha na základě víry v evangeliu a jedině také důvěrou a poslušností postupujeme dál. Není možné kráčet směrem, kterým nám Bůh ukazuje, pokud mu nedůvěřujeme. Proto je to aktivní závislost. Nejsme pasivní. A taky nejsme dostateční sami sebou. Máme jednat aktivně podle Božích jasných příkazů
a přitom spoléhat vírou jedině plně na něho. Z první listu Korinským 3 víme, že je to Bůh, který dává ten růst. A přitom, jasné, taky my máme zodpovědnost poslouchat, činit podle Božího slova. Potřebujeme jeho milosti časem hlouběji a hlouběji a plněji a plněji důvěřovat jemu. Abychom chodili dál a dál úplně více podle Ducha Svatého. Ne podle tělesných světských žádostí. Abychom chodili Duchem Svatým, musíme žít naše životy podle pravdy, kterou nám Bůh odhaluje ve svém slově. Abychom chodili Duchem, potřebujeme žít naše životy podle biblických principů, podle biblických přesvědčení, podle zjevení skutečnosti, jak Bůh nám ji odhaluje v jeho slově, podle Božích hodnot, podle biblických priorit, podle biblických směrnic, podle biblického popisu toho, co to znamená chodit Duchem, co je zbožnost, co je křesťanský život, podle taky dozrávající se rozlišování, které vzkvétá ze správného porozumění Božímu zjevení, což je Boží slovo. A taky se citlivostí vůči svědomí. Protože to souvisí s tím, co se učíme ohledně toho, co je v Božích očích správné, přijatelné a co ne. Pavel vyjádřil v listu Efezum, věřícím v Efezu, že Bůh nechce, abychom hádali nebo trápali v temnotě, co je Boží vůle. Efeským 5.15 Pavel jim je vyzývá a říká, dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Efeským 5.17 dále píše, proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je Pánova vůle. Bůh nezahaluje to, co chce od svých milovaných dětí. Máme naopak rozumět tomu, co Bůh od nás chce, co je jeho vůle, dobrá vůle pro nás. A tím můžeme chodit Duchem, že žijeme vírou a v poslušnosti. Můžeme chodit Duchem, pokud se učíme a přijímáme a necháme se vést Biblii. Protože chodit Duchem znamená chodit způsobem, který je před Bohem Bible svatý a přijatelný. Potřebujeme rozjímat nad Božím dokonalým slovem, aby to pronikalo všude v nás a do všech nejnitrnějších zákoutí našich srdcí. Aby jeho moudrost formovala naše každodenní myšlenky, naše priority, naše plány. Pavel o sobě to vyjádřil v Galackém 2.20. Život, který nyní žije v těle, žije ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Úžasné je, že chodit Duchem Svatým. Chodíme, znamená, že se nadále obracíme k Bohu Synu, k Ježíši Kristu, k našemu spasiteli a zachránci. Činíme pokání z hříchu, z toho, když nechodíme podle Ducha Svatého. A vyznáváme hřích, když hřešíme. Protože věříme na základě jeho slova, že pouze, jedině, výhradně, exkluzivně v Ježíši máme odpuštění a spásu. Není to naším úsilím. Není to naší tvrdou prací. Naše záchrana a ospravedlnění je darem jeho milostí. A obracíme se mu nadále, protože věříme tomu, co stojí v první listu Janův 1.9. Jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý. Aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. Víte, i když možná mnoho lidí s tím nesouhlasí, tak život není hrou. Život je krátkým, dobrým a nezaslouženým darem, který potřebujeme všichni, každý z nás, dobře, správně spravovat. Záleží na tom, jak prožíváme naše prchavé dny. Jen párkrát mrkneme a probudíme se v těle mnohem staršího člověka, pokud už nebudeme na věčnosti. Takový je čas a život. Skutečně, tak to je. A čím starší budete, tím více se to budete uvědomovat. Brzy bude nenávratně za námi. Dříve nebo trochu později bude každý jeden z nás natrvalo pryč. Vstoupíme do věčnosti a tento život bude minulostí. Tak to bude. Tak to je, tak to chodí.
nebude cesty zpět. A tak proto je důležité pro nás vědět, přijímat, spolehnat se na to a žít podle toho, že náš, vidět, že Bohem, náš Bohem daný úkol i z jeho moudrosti je jasný. Choďme duchem, dokud ještě máme dech. Žijme podle dobrých přání našeho Boha a Spasitele. Víte, nechci, chtěl bych vám říct, že nechci být osobně nějak nevhodně invazivní, ale nemůžeme zlehčovat, co nám Boží slovo říká. A Boží dobré slovo je bezostyžně a laskavě velmi invazivní. Tímto textem nám dokonalý, moudrý, věrný Bůh říká, že bezesporu chce, abychom žili podle jeho přání. Podle Ducha Svatého, který z jeho obrovské lásky a milosti nám dal, pokud mu patříme. Bůh dává svým dětem vše a vyžaduje vše pro jeho slávu a naši největší radost v něm. Tak pravidelně nasyťme hlad našich duší Boží knihou a denně obnovme naši mysl Božím dokonalým zjevením v písmu, abychom chodili více a více duchem, jak je jasně popsáno. Dokud máme další den ještě před sebou, nechme se takto tedy vést Svatým duchem, který nás duchovně obživil. Víte, co od vás v práci váš nadřízený chce, je důležitý samozřejmě. A taky to, co od vás chtějí rodiče, děti, nebo manžel, nebo manželka, je taky velmi důležité. Jako. Ale to, co od nás chce Stvořitel, který je dokonale moudrý, mocný, je nejvyšší, díky kterému vůbec existujeme, máme rodinu a práci, který dal svého jediného drahocenného milovaného syna jako oběť za naše hříchy a koho budeme radostně uctívat po celou věčnost. To, co on chce, je mnohem, mnohem důležitější než cokoliv jiného, co bychom mohli kdy chtít my. Nezáleží na prvním místě, na tom, jestli v životě uděláme to, co bychom chtěli my, ale na tom, jestli budeme dělat to, co od nás chce dokonalý Bůh. Jeho milostí rozhodněme se tedy plně následovat jeho svatého ducha a dělejme to správně tím, že se budeme učit a ve všem důvěřovat a podřizovat se Božímu dobrému, dokonalému, dostatečnému slovu, písmu. Když se necháváme říct něčím, co není svaté a dobré, bohulibé, jednáme špatně, žijeme špatně, nechodíme duchem. Když například propadáme strachu nebo úzkosti, nechodíme v ten okamžik duchem svatým. Protože v tom okamžiku nedůvěřujeme Bohu, který ve svém slově jasně ukazuje, že on je navždy dobrý, věrný, důvěryhodný, mocný. A v ten okamžik nechodíme duchem, protože se nenecháváme nejvíce ovlivnit pravdivým poznáním Boha. Ale necháváme se ovlivnit nějakou obavou, teoretickou možností něčeho, co nechceme. Jak jsme viděli, jeho milostí je to tak jedno ovoce Ducha Svatého je pokoj. Pokud chodíme Duchem Svatým, jeho milostí, vírou, poslušností, budeme moct mít pokoj. Naším životním motem by mělo mít, co si přeje můj dobrý Bůh Otec, můj vykupitel, můj Pán Bůh Ježíš Kristus a ve mně přebývající pomocník, jeho Duch Svatý. Jak se mohu nejvíce zalíbit Bohu? Ne na prvním místě, co chci já, co si přeje manželka, děti, zaměstnavatel, nebo i my všichni spolu. Ale co si přeje Bůh, který sestoupil a svým duchem přebývá v nás, kteří ho známe. Pokud jeho slovo přebývá v nás, budeme lépe připraveni vědět, co si přeje a budeme moct rozpoznávat, co je podle něho moudré a co je v jeho očích nejmilejší. Život podle těla je na našem světě běžný, normální, všude přítomný, život podle těla. Ale je to tragický, promarněný a Bohu nepřijatelný a odporný. Tak nebuďme tedy jako ti, kteří nikdy nepřijali pravdu Evangelia, kteří ještě jsou duchovně v temnotě, kteří ještě neokusili a neviděli, jak dobrý
je náš Bůh v Kristu. A neměli bychom se chtít Bohu zalíbit, který nám dal i samotný život, každému z nás. Nejen život, ale taky potěšující vztah s laskavým a věrným stvořitelem vesmíru. Pokud za vás, pokud za tebe dal jeho syna, neměl bys mu chtít dát naprosto vše, co můžeš. To je chození podle Duchem Svatým, podle Ducha Svatého. To je oddanost, odevzdanost, odhodlání a svatost ve všedních dnech. To je chozením podle Ducha Svatého. Pokud jsme duchem živi, ducha také následujeme. Můžeme chodit duchem, pokud si uvědomujeme, skutečně věříme tomu, že on ví mnohem lépe než my, ohledně všeho. A že jednat podle vlastní nebo světské moudrosti je hloupý. Není on vševědoucí? A neměli bychom chtít chodit duchem taky, abychom nezarmucovali toho, který nám dal i náš duchovní tep. Pokud jsme duchem živi, ducha také následujme. On způsobil, že naše duchovní srdce začala být. On nám dal tu naději věčného života. A radost a nadšení z toho, že navěky a navždy do budoucnosti, do věčnosti budeme s ním. Nevěřícím kolem nás můžeme být svědectvím, když chodíme duchem a budou moct vidět, že máme z nějakého zvláštního důvěru radost a pokoj a trpělivost. I když svět je rozbitý a války působují obrovský neklid všude kolem. A můžeme tím sloužit našim bratrům a sestrám a našim rodinám, když chodíme Duchem Svatým. Tím můžeme Boží milostí být největším požehnáním, povzbuzením a snad i útěchou našim nejbližším. Ale především i navíc k tomu nadevším, choďme Duchem Svatým, protože jediný pravý Bůh vyžaduje z jeho dobroty a moudrosti, že z jeho z hříchu vysvobozený a očištěný lid žije způsobem, který nachází u něho zalíbení. Protože on dal svého syna, aby vykoupil naše duše a on sám sebou má nejvyšší, věčnou a nepopsatelně enormní hodnotu. A on si zasluhuje naprosto neomezenou oddanost, svatost, poslušnost, odevzdanost, důvěru, chválu, lásku a usívání od všeho stvoření bez výjimky, na věky a navždy a do věčnosti. A pokud budeme tím způsobem žít podle jeho zjevené vůle, na našich smrtelných postelích budeme moc vděční, že jsme nežili jako ty, kteří v píše a zatvrzelosti vůči Bohu stále bloudí v duchovní temnotě. Ale že Bůh z jeho milosti, z jeho dobroty pro taky naši radost to od nás vyžadoval a taky umožnil. Stejně jak je život rychle pryč. Náš společný čas teď v písmu je pryč. Ale věřím, ještě máme nějaký čas před námi, nějaké dny. Tak choďme vírou v pravdě podle Ducha Svatého. Nikdy toho nebudeme litovat. Nezapomeňme na tato Boží slova. Duchem choďte a žádost těla nedokonáte. Jsme-li duchem živi, ducha také následujme. Nebeský Otče, děkuji ti za tvoje slovo a za tvoji milost, že jsi poslal tvého syna, aby zemřel za naše hříchy. Pomoc nám žít způsobem, který se ti líbí víc a víc. A děkuji ti, Pane, za tvoje slovo. Nechť, aby to přebývalo hluboce v nás, abychom podle toho jednali, abychom si toho cenili víc než kdykoliv dříve. Děkuji ti, Pane, především za tvého syna a modlíme se pro tvoji slávu a naši radost v Kristu. Amen.